Tak děkuji za úvodní slovo. A já jsem si tady tento topik vybral kvůli tomu, že si myslím, že na OpenNaut to docela sedí, že OpenNaut, to zaměření OpenNautu je někde na pomezí těch společenských problémů a IT, což si myslím, že Fediverse se týká. Takže já úplně na začátku vlastně vysvětlím pojem, co Fediverse je, a pak projdu nějak tu hysterii, jak vlastně to celé vzniklo. A nějakým způsobem potom zhodnotím, jak ten Fediverse vypadá, jaké ty implementace nebo ty podoby toho Fediverse jsou. A potom na závěr budu mít nějaké jako tipy, pokud byste se chtěli třeba prakticky jako uživatelé do toho Fediverse zapojit, a jak k tomu přistoupit. Takže já začnu tím, co je to Fediverse, to je v angličtině, to je sloučení na slov Federation a Universe, dá se to přeložit něco ve smyslu jako federovaný svět. Jedná se vlastně o síť služeb navzájem komunikujících pomocí protokolu ActivityPub. Takže máte typicky prostě ty známé sociální sítě fungují tak, že máte jednu prostě centrální službu, což je nějaké zhruba tady tohoto. Všichni uživatelé se vlastně připojují k jedné autoritě. Ta jedna autorita vlastně kontroluje provoz v celé té síti. No, pak ten opak toho je distribuovaná síť, kde de facto ti jednotliví uživatelé můžou nějakým způsobem kooperovat nebo komunikovat se sebou navzájem, aniž by tam existovala nějaká autorita, na kterou oni by se museli spoléhat. Ten Fediverse nebo ten federovaný model je někde mezi tím, to znamená, není to jedna centralizovaná autorita, ale těch autorit prostě může být víc. A ti uživatelé ale nějakou tu autoritu k tomu, aby se prostě zapojili do toho, do té sítě potřebují. Asi nejpřiléhavější je prostě to přirovnání k e-mailu. Jo, nemáte, pokud si samozřejmě si nehostujete ten vlastní mailový server, což můžete a můžete to vlastně tady v tomto případě, tak potřebujete nějakou službu, nějakou e-mailovou službu, kde si založíte účet, abyste mohli někomu jinému ten e-mail poslat. Tady to funguje stejně, abyste vlastně se do té sítě, nedistribuované, federované sociální sítě mohli zapojit, musíte si najít nějakou službu, kde si založíte účet, která vám umožní tu komunikaci s ostatními. Na co se týče sociálních sítí a moderace, já si myslím, že ten federovaný model je asi jako vhodnější než ten zcela jako distribuovaný. Ono to, myslím si, že značně měli pomáhá třeba právě s tou moderací, aby se to třeba jako zcela nezvrhlo, co se týče i třeba spamu a podobně. Takže já se dostanu k té historii. Všechno to začalo tady s tím pánem, který mě má moc pěkný knír. A jmenuje se Ivan Protromov. A mimochodem, když jsem si o něm hledal nějakou historii, tak on je to, teď jak je ten konflikt v té Palestině, tak on je původem palestinský Řek. To jsem ani nevěděl, že v Palestině žili Řeci. Nicméně on sám už se narodil v Americe. Předtím, než se začal věnovat tady této oblasti, tak založil Wikitravel. To nevím, jestli jste o tom někdy slyšeli, je to víceméně je to postavené na MediaWiki a můžete si tam o jednotlivých, víceméně samotní uživatelé si sdílejí nebo doplňují informace o cestování, o jednotlivých destinacích a tak dále. Víceméně celý ten fenomén toho mikrobloggingu, na kterém ten Fediverse začal, tak začal původně s Twitterem. Jo? Twitter v roce 2006 spustil službu, která původně byla určená k posílání zpráv
no, sdílení zpráv skrz SMSky, proto to mělo 140 znaků. Do té doby frčely hlavně blogy, delší články a tak dále. Najednou někdo přišel s tím, že se můžou do světa sdílet krátké zprávy. A na to vlastně ten event zareagoval někdy v roce 2007, kdy si řekl, že to je jako dobrý nápad, ale úplně se mu nelíbí, že ta služba je centralizovaná. A takže zakládá společnost Control Yourself, jejíž cílem bylo vybudovat otevřenou mikroblogovací platformu. Asi o rok později spustil službu Identica. Nevím, jestli tady je někdo, kdo používal Identiku. Já jsem na tom teda jako účet měl, jelo to tak před deseti, no tak kolem, myslím, že jsem se tam založil účet 2010. Ta byla poháněna Statusnetem, což byla ta implementace, kterou vytvořil ten Ivan v tom Control Yourself, a která používala protokol, který se jmenuje OStatus, který v roce 2012 přechází pod V3C organizaci, která se vlastně stará o tu standardizaci webových protokolů a technologií. Nicméně on se kolem toho roku 2012-2013 rozhodl, že to úplně není nejlepší cesta. Víceméně celé, co do té doby jako dělal, tak zahodil a začal pracovat na Pump.io, které mělo být jako nástup Statusnetu, a tam prostě ten nový protokol měl řešit ty nedostatky toho OS statusu a podobně. Takže zatímco to V3C, v tom V3C ten OStatus byl nějakým procesu standardizace, tak vznikla jak kdyby další větev, která vycházela z toho Pump.io. V roce 2014 vznikla pracovní skupina, která začala pracovat na tom protokolu, a s výsledkem toho snažení byl protokol ActivityPub. Ještě než to bylo standardizované v tom V3C v roce 2018, tak začaly na tom vznikat další služby. Takže dneska se bavíme hlavně o Mastodonu. Ten vznikl v roce 2016 a už na tom ActivityPubu, a až v tom roce 2018 je ten ActivityPub jako standard V3C. Je to vlastně protokol, který může implementovat kdokoliv. Těch implementací existuje celá řada. Já tady mám ukázané ty asi jako nejznámější, nebo co považuji nějakým způsobem za zajímavé. Ten Mastodon, ten je dneska jako nejznámější. Na dalším slajdu ukážu proč. No, proč se o tom Mastodonu mluví nejčastěji. Často, a používám to taky já, když se bavím o Fediverse, tak se bavím prostě o Mastodonu. Lidi, kteří používají ty alternativní implementace, tak se nad tím jako čílí, protože vám začnou vysvětlovat, že Fediverse přece není o Mastodonu, že tam jsou ještě jako různé implementace a ty mají jako svoje výhody. Je to trošku diskuze jako Linux versus GNU Linux. Prostě pro normální uživatele to prostě asi bude Mastodon, je to nějaký zavedený název, to, že existují další implementace, tak to asi bude zajímavé možná pro nás jako geeky. Existují tam třeba misky, to je tako hodně lidí, taky přecházelo na to, má to nějaký jako, je to taky mikroblogovací platforma. Já se tady snažím vyhýbat nějakým referencím na to, Mastodon je jako Twitter. Jo, Friendica je jako Facebook, protože často k tomu ti lidi přistupují, hledají prostě nějakou náhradu na Twitter, za Twitter jdou na ten Mastodon a čekají to samé, co od toho Twitteru. Jenomže ono to v určitém smyslu je podobné, posílají se tam krátké zprávy, máte tam nějaký ten feed a tak dále, ale na druhou stranu to je hodně odlišné, o tom to způsobuje prostě nějaký jako zklamání a podobně, že to prostě není to samé. Já jsem Mně se líbilo jedno vyjádření nebo jeden ten post od někoho, kdo napsal, prostě před rokem jsem odešel z Twitteru na Mastodon, abych našel náhradu za Twitter, a našel jsem něco úplně jako jiného a díky tomu jsem zůstal
A to považuji za tu výhru, že to nebyla náhrada za Twitter, ale že to bylo něco vlastně úplně jiného. Jo, pak existuje Pixel Fed, ten je zase na obrázky. Ta Friendica, to je tak, tam můžete psát dlouhé posty. Nedávno byla zase velká aféra kolem Redditu, měnili se tam různé ty politiky a tak dále, tak hodně uživatelů přechází na Kbin nebo Lemmy, což je agregátor zpráv nebo diskusní fórum. Je tu PeerTube, což je taková videoplatforma, kde můžete prostě jako zase mít distribuovanou nebo federovanou síť pro videa. Nedávno oznámil WordPress, nebo ta mě vypadl ten název firmy, která je za WordPress Automatic, děkuju, že udělali ActivityPub plugin do WordPressu, takže dneska můžete mít blog, který potom, když vy napíšete blog, tak on to vlastně zpropaguje přes ten ActivityPub protokol. Lidem se to může objevit v tom feedu, můžou sledovat přímo ten váš blog. Vy to můžete třeba jako případně boostnout, abyste to zpropagovali mezi ty svoje kontakty. Lidi, než na to přímo reagují na tom, v tom Fediverse, tak se to zase potom ten komentář propíše do WordPressu. Toto já jsem vždycky přemýšlel nad tím, taky mám vlastní blog a v průběhu těch let čím dál míň lidi reagovali na tom blogu samotném a reagovali na těch sociálních sítích. A často to byly takové jako reakce, které jsem si říkal, to by bylo docela jako dobré, kdyby to bylo pod tím článkem. Tak toto je víceméně takové řešení, jo, které to prostě sbírá dohromady. No, ale pak jsou tam i jako další takové jako netradičnější zaměření. Můžete mít třeba Bookworm, což si znáte třeba Goodreads, kde si můžete vlastně děláte si nějakou knihovnu toho, co si chcete přečíst, co jste si přečetli, sdílet si prostě recenze na knížky, tak ten Bookworm je něco podobného s tím, že vlastně třeba to, že začnete číst nějakou knížku nebo na ní napíšete nějakou recenzi, tak se zase propaguje přes ten ActivityPub. A někdo, kdo je třeba na Mastodonu a Bookworm ho třeba nezajímá, ale zajímá ho třeba konkrétně, je tam nějaký člověk, který hodně čte a má zajímavé recenze, tak můžete přímo z toho Mastodonu nebo z jakéhokoliv dalšího té služby sledovat toho člověka třeba a sledovat ty jeho recenze na knížky. To samé, když je někdo na Pixel Fedu, sdílí tam hlavní obrázky, vy můžete prostě z Mastodonu ho sledovat a prostě v tom feedu máte prostě ty jeho posty s obrázkama, jak kdyby to postoval prostě z Mastodonu. Ano? To je dobrý, na to jsem zapomněl, to mě přijde jako taky zajímavé, že ne... Zopakovat. Jo. A ten je, jestli to byl GitLab nebo GitHub? GitLab. GitLab, jo. Takže GitLab oznámil, že chce zavést podporu pro ActivityPub taky. O tom jsem taky slyšel. Údajně to má být pod tím merge requesty, že prostě vlastně se ty jednotlivé jako instance GitLabu, anebo případně pokud to může být třeba ještě, já nevím, třeba Codeberg a podobně, že se prostě nějakým způsobem propojí a že nemusíte si vytvářet, já nevím, repozitář na tom GitLabu, abyste mohli udělat nějaký merge request, ale můžete to udělat třeba z jedné instance prostě na jinou. To je taky docela jako zajímavé. Já jsem zvědavý, jak to bude fungovat, ale vypadá, je to zajímavé uplatnění toho ActivityPub protokolu. Tady, jak jsem říkal, jsem sliboval, že ukážu, proč mluví lidi hlavně o Mastodonu, tak na tomto grafu to je, myslím si, je celkem zjevné. Ten Mastodon, nevím, asi to vidíte to dobře, má nějakých 78% té uživatelské základny v tom Fediverse, takže je tam, dá se říct, jako dominantní. Ono to jde vidět i na, třeba na samotné té kvalitě. Fakt ten jako Mastodon je použitelný, člověk tam jako nenaráží na nějaké chyby, i ty mobilní aplikace a tak dále jsou docela jako už
a v angličtině bych řekl mature, nevím, jak vyzrále. Takže je to, používá se, je to, myslím si, že uživatelsky jako přívětivé. Ty ostatní implementace, já jsem zkoušel třeba ten, i ten Bookworm a podobně, jako jde vidět, že tam ještě docela dost velký technický dluh a že to prostě nemá tolik těch vývojářů a podobně. Takže ono se to hodně točí, tento aktivita kolem toho Mastodonu. Co se týče nejpopulárnějších instancí, jde to pěkně přečíst, tak úplně nejpopulárnější je Mastodon Social, což je instance, která je přímo spravovaná organizací, která je za tím samotným vývojem Mastodonu. Jo, dá se říct, že to je taková jak kdyby výchozí instance. Stejně to se týká i Mastodon Online, který je v tom seznamu trošku níž, tak ten je taky spravovaný tou neziskovou, já myslím, nevím, jestli to je firma nebo nezisková organizace, ten Mastodon. Myslím si, že to možná i firma. A jinak ten Mastodon vlastně založil Eugen Hroško, což je původem Rus, ale dlouho, možná už od mládí, žije v Německu. Takže hlavní ten vývoj je v tom Německu. On dlouho ten Mastodon vyvíjel úplně víceméně v 2016 nebo nějak tak, myslím, nebo 17 skončil na vysoké škole a od té doby ten Mastodon vyvíjel, aniž by měl jakýkoliv jiný příjem. Jo? Že a dlouho až do loňského roku to prostě bylo spíš takové jako přežívání, kdy on fakt jako žil na nějakých 8-10 tisících eurech ročně, jo, a fakt jel v takovém hodně low cost životním stylu. A loni se to prostě jako celé, jak stoupl zájem o ten Mastodon, tak prostě ty příspěvky, co na tom Patreonu a od těch sponzorů prostě vyskočili. A on najednou byl schopný nejen se nějak jako důstojně uživit, ale prostě dokonce byli schopni najmout i nějaké zaměstnance. Nicméně pořád ten samotný Mastodon má jako jednotky zaměstnanců, kteří na tom pracují a je až jako neuvěřitelné, s jakým oni jako malým rozpočtem pracují a přitom jako vytváří službu, která je jako v mnoha ohledech fakt jako dobře konkuruje těm zavedeným korporacím, které prostě do toho pumpují miliardy. Jo, takže ten, jako ta efektivita těch nákladů a toho výsledku je tady, bych řekl, u toho mimořádná. Ta firma je GmbH, což je něco jako SROčko, ale neziskový. Jo, tak to je asi nějaká německá specialita. Jo. Neziskové SROčko. Tak na druhou stranu, jako dneska i v Silicon Valley a podobně, tam je hromada neziskových firm, že? dneska plno startupů jako se zisku nikdy nedožijou. Jo, jinak teda, když se podívám na to české prostředí, jo, tak tady se de facto vyprofilovaly takové tři velké instance. Jo, ta největší je Mastodon Czech, která je provozovaná Internet Infem nebo Infem, vlastně tady co je za routem. A je to, bych řekl, asi taková jako pro ty české uživatele go-to. Na druhou stranu je to na jednu stranu jako dobrý, že zatím je nějaká jako firma a je tam zaručená nějaká jako kontinuita. Na druhou stranu ten Mastodonček zase běží to infa na nějakém postprodukčním hardwareu a hlavně večer se to jako občas zadýchává a podobně, takže lidi si stěžují, že se jim jako to pomalu načítá a podobně. Takže zase ta user experience není úplně jako u toho Mastodon Czechu nejlepší. Nicméně těch uživatelů tam je nejvíc. Tady to mám vlastně ten první údaj, to jsou registrovaní a ten druhý údaj, to jsou aktivní za poslední měsíc. Jo, takže je to
těch počet registrovaných je podstatně víc. Myslím, že celkově ten Fediverse má nějakých, já nevím, 10 nebo 12 milionů, nebo někde jsem viděl dokonce 14 milionů registrovaných uživatelů. Nicméně aktivních je nějak něco mezi 1,5 milionem až 2 milionama. Ono to, ty statistiky se může různit, protože ten Fediverse je de facto jako web, jo, to je, oni tam prostě pustí nějaké crawlery, které to prostě jako projíždí, ale vždycky se to dostane, ten crawler nebo ta analýza na trochu jiné čísla než někdo jiný. Jo? Takže jsou to plus zhruba tady založené na tom prostě procházení toho Fediverse, na to jsou to založené ty statistiky. Jo, pak další a asi nejdýl fungující je ta mastodon.archlinux.cz, to provozuje Archos, což je člověk, který se v Německu živí jako instalatér a po večerech prostě provozuje tady ty služby, že on na té doméně archlinux.com má hromadu dalších věcí. Jo, a zase pokrývá to nějakým způsobem, že lidi mu na to taky jako přispívají. A... jo, CZ, omlouvám se. A ten jako se zase té administraci jako věnuje, ten je taky jako dlouhodobý uživatel a já znám prostě z doby, já sám používám Mastodon od roku 2018 a v té době jsme se de facto jako všichni tady v té České republice, v té komunitě znali, jo, protože to byly fakt jako desítky lidí, maximálně nižší stovky, jo, tam byl jako Franta Fuka a podobně a prostě fakt jako tenkrát jsme se skoro všichni znali, byla to taková v českých podmínkách hodně malá sociální síť a pak prostě loni to všechno prostě s těma změnama na Twitteru explodovalo a největší sranda byla tady, mně přišlo, prostě ten pohled přišel až trochu jako bizarní, že tady na té komunitní instanci mastodon.archlinux.cz začal najednou jako postovat hlavní ekonom České spořitelny. Jo? To prostě, jak já nevím, kdyby na forum do routu došel prostě, já nevím, třeba premiér, jo? A začal si tam prostě jako psát s lidma. Jo? A takže najednou prostě z měsíce na měsíc ta hrozně malá síť pro geeky explodovala. No a vlastně v loni vznikly ty další jako Twitter.cz, který je provozovaný Nologem, případně CZ Twitter, na který hodně přišli lidi, co byli na Twitteru. Pak existuje samozřejmě celá řada jako malých, jo. Já jsem je nezmiňoval, těch českých jako malých je podstatně víc, ale jsou to třeba jako stovky registrovaných a desítky aktivních. Samozřejmě ten český je mnohem větší a samozřejmě i je hromada uživatelů, kteří nejsou vyloženě na českých instancích, ale jsou rozesetí třeba. Hromada si myslím lidí je na Mastodon Social, jo, hromada lidí, co třeba se zajímá o open source, tak jsou na instancích, které jsou zaměřené na open source, což je třeba Fostodon, nebo já se na Floss Social, jo, že ten počet těch, já bych typoval, že těch uživatelů minimálně registrovaných může být třeba 15-20 tisíc tady v České republice v součtu. Proč vlastně, já jsem slíbil, že zmíním nějaké jako výhody toho Fediverse, co vidím jako ten dlouhodobý uživatel. Já tady ty první dvě věci jsou technicky de facto jedna věc, ale podle mě natolik zásadní, že jsem ji uvedl dvakrát. Ale je to červený tak paslík, ano. Ale podle mě jako to, že ta síť je vlastně není řízená nějakou firmou, není to prostě nějaký produkt, ale je to fakt skutečně jediná síť, která je v nějakém jako globálním měřítku, globálně relevantní, kterou mají v rukou ti uživatelé, tak je podle mě fakt jako zásadní v tom,
jak ta síť prostě funguje. Jo? Protože všechny ty komerční sociální sítě, které prostě používáte zadarmo, tak prostě chtě nebo nechtě, tak tam prostě jako nejste zákazník vy. Tam je zákazník prostě ten inzerent. Jo? A oni samozřejmě nemůžou si pod sebou úplně podřezat větev, no někdy to jako dělají, nebo se o to pokouší, ale nemůžou si pod sebou úplně podřezat větev, ale když se potom jako zamyslíte nad tím, jak ty služby fungují, tak ty služby nefungují jako ultimátně pro ty uživatele, ale fungují primárně prostě pro ty inzerenty. Jo? Takže přetekávám to tam reklamou a to jako uživatel prostě jako nechcete, jo? Chápete, že prostě třeba nějakým způsobem se to musí platit, ale prostě jako způsobem, jakým oni tam tu reklamou tlačí, tak ta je prostě jako často přes míru. Nebo takové věci, jako když vy tam něco postnete a vás prostě sledují kamarádi, přátelé a tak dále, tak jako každý vám řekne, že chce, aby ten váš post prostě viděli všichni, co vás sledují. A naopak ti, co vás sledují, tak řeknou, jo, já ho sleduju proto, abych si přečetl, co on píše. Jenomže jak toto tam nefunguje, protože oni musí zároveň vás donutit k tomu, abyste si za ten dosah těch postů připlatili. Takže když prostě na Facebooku nebo na LinkedInu a podobně postnete příspěvek, který má odkaz někam jinam, třeba na ten váš blog, protože prostě těm svým sledujícím chcete říct, tady jsem napsal článek, můžete si ho přečíst, tak ten organický dosah spadne na jednotky procent. Jo? Záleží na tom, jak velkou máte tu síť těch sledujících, ale pokud jim máte trošku větší, tak to jsou fakt jako hrozně malé procenta lidí, ke kterým se to reálně dostane. A toto jsou věci, které jdou vyloženě jako proti těm samotným uživatelům, že toto je přesně, co tam jako, kvůli čemu tam nejste. Jo? Nechcete si platit za to, aby váš kamarád si mohl přečíst, co jste tam prostě napsali. Takže toto jsou věci, které prostě jako na tom Mastodonu nejsou. Jo? Tam prostě vás nikdo vám tam záměrně neomezuje dosah vašeho postu, protože jste tam dali link na váš blog a ti uživatelé můžou z té sítě jako dočasně utéct někam jinam. Naopak ti provozovatelé těch instancí budou naopak rádi, když jim trošku jako ulevíte od toho zatížení těch serverů. Jo, takže to jsou prostě fakt jako, když to člověk sleduje, jak ta síť funguje, tak prostě tady to, že ta síť de facto není jako produkt a ti uživatelé tam nejsou de facto jako produkt, tak fakt se promítá do celého toho fungování do mnoha těch aspektů. Myslím si, že hrozně důležitá ta decentralizace je u té samotné moderace, což je jako zase další velký problém, jo? Protože dneska prostě se jako omílá svoboda slova a že každý by měl mít právo jako cokoliv si říct. Na druhou stranu proti tomu jde zase právo těch ostatních to, co vy říkáte, prostě nepřijímat nebo nešířit dál. Jo? Takže když vy prostě někdo plácne nějaké dezinfo na Facebook, má ten Facebook jako povinnost to jako šířit dál, ale jako můžete říct prostě, že nemá, jo? Prostě ta společnost s tím nesouhlasí a prostě to třeba jako nepustí dál. Na druhou stranu, pokud ta služba vyroste do takové jako dominance a vlivu, jak je ten Facebook, tak v momentě, kdy jakékoliv tady tyto zásahy se dají brát jako cenzura. Jo? Prostě když jako nějaké téma Facebook zakáže, tak to fakt jako z velké míry vytlačí z té veřejné diskuze. A v tom prostě podle mě fakt hrozně elegantně fungují tady ty federalizované, decentralizované sítě, kdy vy si můžete jít na instanci nebo si rozjet vlastní a tam si můžete prostě psát, co chcete, jo? Pokud to prostě jako je v souladu s nějakýma zákony a tak dále v té zemi, kde se pohybujete nebo kde jede ten server a tak dále. Ale všechny ty ostatní instance nemají povinnost vás jak kdyby sledovat nebo ty vaše řeči šířit dál. Jo? Takže tam potom funguje moderace stylem
Je tady nějaká síť, která v Americe jsou vyloženě v tom Fediverse, dají najít sítě, kde jsou prostě posty třeba s nacistickou symbolikou a podobně, což jsou třeba v Evropě úplně zakázané. No a prostě tady tyto instance jsou většinou zablokované, ty ostatní sítě to prostě nešíří, prostě to zablokují, veškeré posty, které od nich přichází, tak prostě jako zahazují, což v tomto případě je, si myslím, že i z důvodu prostě ne nějakého jako světonázoru, ale prostě čistě pro toho admina z pohledu zákonného, jo? Protože ten Fediverse funguje tak, že oni se ty zprávy, aby to měl ten uživatel okamžitě načtené, tak oni se často jako kešují. Takže pokud vy se federujete s nějakou takovou instancí a jako jedna věc je prostě něco jako nacistická symbolika, ale jsou tam prostě jako instance, kde se můžou šířit jako nahaté děti a podobně, což je z pohledu jako trestního práva úplný průšvih. Takže tam opravdu funguje ta moderace stylem, že tady tyto sítě se prostě jako organicky jak kdyby vyčlení z toho Fediverse, že ty jednotlivé instance se rozhodnou, že s něma nechtějí mít nic společného. Což si myslím, že je prostě takový vybalancovaný přístup toho svoboda slova není svoboda dosahu, jo, kdyby si můžete na té svoji instanci říkat, co chcete, ale ten zbytek vás prostě nemusí poslouchat. Na druhou stranu ty jednotlivé další instance nikdy nemají takový vliv, aby se mohlo říct, jo, vy jste ho zakázali, to je prostě nějaká cenzura, protože není, jo. Když vás, já nevím, třeba Franta Fuka se dostal na Fediblog, což je nějaký takovej jako sdílený banlist, protože on tam sdílí takový jako občas hodně příspěvky na hraně, pro některé to je až příliš moc, takže prostě některé instance ho prostě blokují, ale on tam může dál fungovat dál a mu to je víceméně jako jedno, říkal ti posluchači, co si mě chtějí najít, tak si mě prostě najdou a funguje dál. Zatímco prostě na tom Facebooku, kdyby ho zablokovali, tak je prostě zablokovaný pro všechny. Další věci, které tam nejsou, tak tam nefungují ty návykové prvky, což hodně lidí, kteří přicházejí z těch jako tradičních sítí, vyhodnocují, jako, že to je, že to může být nudné, jo? Protože ty sítě mají za úkol vás tam udržet na té síti, co nejde, no, jako v té aplikaci, co nejdýl. To znamená, vy tam má taková ten klasický návykový prvek, je ta nekonečná timeline, jo, když vy si to prostě jako projedete a ono vás to pořád zásobujete, můžete scrollovat celý den, pořád vám tam budou na základě nějakého algoritmu prostě naskakovat nové a nové tweety. Zatímco, protože to oni prostě chtějí, jo? Čím díl tam budete prostě scrollovat, tím víc tam prostě proskrollujete reklám, tím oni víc jako dostanou peněz. Tady to tak prostě jako nefunguje. Tady máte ten síť lidí, které vy sledujete, oni tam něco prostě pošlou, vy pokud sledujete 10 lidí, tak to prostě si přečtete během minuty a je po všem, jo. Pokud chcete vidět další obsah, musíte tam dělat nějaké jako aktivní kroky, pustit si třeba jako místní timeline nebo federovanou timeline, ale už to není takový, já nevím, k čemu bych to jako přirovnal. No, tak když někoho uděláte alkoholika tak, že mu dovedete pípu jako přímo k televizi, k gauči a ona, když by se zvedla, tak si může pořád jako čepovat pivo. Zatímco třeba ten Mastodon vyžaduje, že abyste si chtěli dát pivo, tak si musíte zvednout a dojít si do té ledničky. Jo, tak na jednu stranu to je jako nepohodlné, na druhou stranu jako ta pípa u toho gauče za vás opravdu udělá alkoholika. A pak, to už jsem zmiňoval, je to bez manipulace a omezování organického dosahu. Ten organický dosah, to jsem zmiňoval, nicméně na těch tradičních sociálních sítích tam se dost jede i ta manipulace, jo, prostě bylo to jak na Twitteru, na Facebooku, pořád se dohaduje, že na Twitteru v jeden moment začali omezovat prostě dosah zpráv, které se týkaly jako Ukrajiny, na Facebooku dělají takové věci taky, jo, najednou prostě jako vypíšete o nějakém tématu a ze dne na den zjistíte, že prostě ty vaše příspěvky mají, já nevím, třetinový dosah, jo.
a teď prostě zjišťujete proč, jo. A je to přesně tady z důvodu tady tohoto. Ten Fediverse prostě funguje čistě na tom sledování. Vy si samozřejmě musíte, ono vám to tak automaticky nepředhazuje ten obsah. Vy si musíte nějaký tu svoji timelineu vycizelovat tím, že prostě jako objevujete nové lidi, sledujete a tak dále, ale prostě sledujete lidi a dostáváte od nich všechny příspěvky v nějakém prostě tom časovém pořadí. Žádná manipulace tam není. Pak je tam další věc, jako bez reklam, na to jsem ještě jako nenarazil, že by nějaká instance prostě měla to, že by si tam třeba nějak strkala reklamy a tak dále. K těm business modelům se ještě dostanu. No a odolná vůči převzetí. No, když jsem začal, celá ta idea byla o tom, že to je prostě jako decentralizovaná síť, kde prostě nemůže. Tenkrát jsme si říkali takový jako hypotetický scénář, že by mohl přijít nějaký miliardář, který tu síť prostě jako koupí a udělá z toho něco úplně jiného. No tak od loňského roku to není úplně jako hypotetický scénář. Já myslím, že se to jako v praxi jako hodně naplnilo. Jo, tady tímto těch instancí, já nevím, jestli nějakých 20 tisíc, jo, takže fakt to není tak, že to může jako jeden člověk přijít a prostě tu síť ovládnout, jo, může ovládnout několik instancí, ale ti uživatelé, pokud nebudou spokojení, tak se prostě přelejou někam jinam. Kolik máme času? 9 minut. Jo, takže pokud nemáte třeba, já se zeptám, kdo tady z vás má účet na Fediverse nebo Mastodonu, nebo kdo s tím už zkoušel, tak možná tady mluvím už k přesvědčeným. Jo, takže toto možná pro vás bude trošku nadbytečný slide, ale jedna věc, která tam je fakt jako nepohodlná, je na těch centralizovaných sociálních sítích, tam prostě jako dojdete, zaregistrujete se. Tady u toho Mastodonu nebo u toho Fediverse obecně musíte, a já si myslím, že se to vyplatí, prostě trošku zapřemýšlet nad tím, kde ten účet chcete mít. Jo, úplně si myslím, že jako nejdůležitější aspekt je zjistit si něco o té instanci, prostě jak funguje, co to je za toho provozovatele. Jo, jestli to je instance, kterou provozuje někdo doma na svém jako Synology NASu, pro zábavu, tak si řeknete, možná to není úplně instance, kdybych chtěl mít jako dlouhodobě účet, protože toho člověka to přestane bavit, nebo mu ten NAS jako vyhoří a celá ta instance jako skončí. Jo, takže pak jsou různé jako business modely v uvozovkách, že ono to jako nikdy moc není business. Já třeba na té naší instanci Floss Social, to provozuje člověk, kinačanec do open source v Americe a víceméně vybírá dobrovolné příspěvky od těch uživatelů. Vybírá asi nějakých $65 týdně a ono to, ta instance naše má asi 1000 nebo 1200 uživatelů a na ten provoz to stačí. Takže my si to de facto jako uživatelé platíme sami. Jo, on to nějakým způsobem ve volném čase provozuje. Podobně to má třeba ten Archo s tím archlinuxem.cz. Internet Info, přesně nevím, myslím, že to tenkrát bylo zdůvodněné s tím, že tam chtějí mít nějakou komunitu, kde chtějí jako diskutovat s lidma. Jo, nebo případně prohlížeš Vivaldi, to zase má nějakou svoji komunitu. Oni měli doteďka jako měli nějaký diskuzní fora a řekli si, jo, to je dobrý nápad pro tu naši komunitu uživatelů, prostě budeme provozovat naši instanci, takže to může by to být nějaký doplněk, nějaká alternativa prostě diskuzního fora. Mastodon Social, ten vlastně se provozuje z těch příspěvků, co posíláte přímo Mastodonu. A jak jsem říkal, nic tam není takového, že by bylo založené na reklamách a podobně. Do budoucna jako Fediverse by mělo být rozšířené o Threads od Mety nebo od Facebooku, což je způsobilo to hrozné diskuze. Jo? Teď ještě než se to vůbec jako připojilo, tak hromada instancí už jako deklarovala, že ten Facebook budou automaticky od začátku blokovat a podobně. A nicméně jako Facebook, no Meta má pořád v plánu v tom Threads ten Activity Pub
provozovat. Uvidíme, jak se to, jak to bude fungovat, protože jestli teď má Fediverse nějakých 10, 12 nebo 14 milionů registrovaných uživatelů a Threads mají nějakých 150 milionů nebo něco takového, tak to bude fakt jako slon, který vstoupí do slova slon do Mastodonu. No ale abych se vrátil ještě tady k tomuto. Další věc, co bych rozhodně zvážil, když si vybíráte tu instanci, jsou pravidla a moderace. Jo? Prostě u těch českých instancí ta moderace není nějaká jako zásadní, oni tam blokují typicky něco, co je třeba jako u nás nelegální, jo? Ale třeba ta naše instance sleduje ten Fediblock a já jsem prostě na základě toho, že se dostal třeba Franta Fuka, no, Fuxoft na Fediblock, tak já jsem od něho byl najednou prostě jako odstřiženej ze dne na den. Jo? Protože ta jeho malá instance, on má tu instanci Compost.cz, kde je asi 20 uživatelů, jako jeho kamarádu, tak prostě je dost malá na to, aby se to jako nějak dohloubky řešilo a někdo ho tam nahlásil, protože tam posílal nějaký jako šílené příspěvky a prostě, takže na druhou stranu prostě já tam zase jako necítím, že by tam fakt jako, že bych viděl někde nějaký jako nevhodný obsah a podobně, takže ten náš admin z tohoto pohledu nás do toho trošku asi možná chrání trochu víc, než bych jako já chtěl, ale pokud vám třeba jako byste chtěli spíš jako mírnější moderaci, kdy si to prostě vyfiltrujete sami, jo, děkuju. A podobně, tak spíš jako zvažte nějakou instanci, kde se ta moderace zase tak moc neřeší. Naopak, pokud se chcete vyhnout nějakému dezinfu a podobným takovým věcem, tak zase běžte spíš na instanci. Prostě toto si můžete nastavit, je to dobré si to promyslet úplně na začátku, nejít prostě po první instanci, na kterou narazíte a jenom abyste byli zaregistrovaní. Dá se to do budoucna ten účet přenést, nicméně můžete si přenést, jak ty, co lidi sledujete, tak co vás sledují, nicméně změní se vám ten handle, to znamená to uživatelské jméno. A což je problém, když to máte na tečku, jak já. Musel bych si pořídit nové tečko. A přijdete o všechny tu historii těch tweetů. Ty tweety zatím se nedá přenášet, minimálně teda u Mastodonu. Prosím? Jo, tweetu, no tutu, nebo ono, tut je jako, říká se tut, teď to změnili jako na post, protože někomu, mimochodem jako ten tut, to nevím, jestli znáte tu historii za tím tutem, to je taková jako perlička na závěr. Oni, když se tenkrát přemýšleli nad tím, jak to vlastně pojmenovat, když ten Twitter má ty tweety a podobně, tak nějaký Američan tomu Eugenovi Roškovi napsal, že když to pojmenuje tut, což jako původně prostě zatroubení slonem, tak a tenkrát už to mělo jako maskota slona, takže prostě na ten pošle nějaký jako větší příspěvek. Tak on to prostě pojmenoval tut, ale on si, tím, že je v Německu, tak prostě jako nevěděl, že tut ve slangové angličtině znamená prostě jako šňupnoucí lajnu. Jo, takže samozřejmě všichni ti anglicky mluvící z toho byli úplně prostě jako vyvalení a vyřízení. Tady ten člověk s radostí poslal ten příspěvek, protože, no ale od té doby se to jako chytlo a snaží se to jako vytěsnit, ale prostě jako zase uživatelé se toho drží, prostě jako tutujeme. No ale jenom abych dokončil tady toto, tak pak je to samozřejmě, můžete si vybírat i podle zájmu, říká open source, můžete jít na Flow Social, Fostodon a tak dále. Pak zase třeba i podle uživatelů, prostě kde máte známé nejvíc a tak dále. A nebo si můžete rozjet vlastní instanci. Jo, buď prostě na vlastním serveru, nicméně ten Mastodon je docela jako náročný na zdroje, tím, že se tam jako hodně kešuje ten obsah a tak dále, takže jako na nějaké obyčejné malé VPSce to narozjedete. Myslím, že jako lidi tam typicky na těch jednouživatelských instancích mají třeba jako 40 GB obsahu, jo, co si to prostě jako různě nakešuje a podobně. I jako na to CPUčko to není úplně jako nenáročné. Takže hodně lidí třeba využívají Mastohost, jo, což když jsme měli v Praze ten
Mastodon SRAS a bavili jsme se tam o tom, kde jako ty jednotlivé instance běží, tak jsme se nad tím trošku zasmáli, protože ta síť je jako na jednu stranu decentralizovaná, ale pak, když se prostě s těma lidma bavíš, tak všichni toho stojí na Mastohostu, takže ta decentralizovaná síť běží jako v jednom datacenteru z velké části a když to datacenter vypadne, tak najednou ta síť je stejně v háji, jak ta centralizovaná. Ale není to tak, jako že by všechno bylo na Mastohostu, ale je tam toho hodně. Jo, minimálně z těch českých tam je, jako Mastodonček tam teda není, to je výjimka, ty se jedou na vlastním hardwareu, ale ten zbytek myslím, že tam snad je. No úplně prostě už přetékám do přestávky, takový, jak tam vlastně může, ono to samotné hledání těch uživatelů tím, že ty instance, jako není to tam, jak na tom Facebooku, že prostě máte nějakou centrální databázi těch uživatelů, ono to je nějakým způsobem sdílené, teď už tam je nějaká ta, to vyhledávání tam umožňují i přes ty různé instance, ale není to úplně jako stoprocentní. Nicméně doporučuji prostě přepnout si do těch živých kanálů, to znamená ta místní timeline, kde prostě vidíte příspěvky od všech uživatelů na té svoji instanci. Jo, můžete se dívat i na ty ostatní české instance, jo, pokud vás zajímá hlavně český obsah, co tam jsou za lidi. Můžete sledovat účty jako Fedifollows nebo Mastodon Migration, které prostě sdílejí. Jo, tady prostě třeba z této oblasti jsou zajímaví tady tito, já nevím, třeba vědci, kteří se věnují prostě klimatické změně, tak tady máte 10 nejzajímavějších účtů a podobně. Případně potom ještě funguje Mastodex CZ, což rozjel Martin Malý a Dent, předtím ještě než jako práskl dveřma, řekl, že ho to tam nebaví a tu svoji instanci smazal a odešel, ale ta služba pořád funguje a je to nějaké takové jako žluté, zlaté stránky českého Mastodonu, jo, že tam máte aktivní uživatelé nad nějaký počet sledujících a můžete to tam vyhledávat i podle různých hashtagů a podobně. Takže to jsou, dokonce on to má udělané i tak, že si to můžete stáhnout jako nějaký texták, který si ve formátu, který můžete rovnou importovat do toho Mastodonu, takže se vám to de facto během jednoho kroku ten seznam těch lidí, co sledujete, zaplní a pak si jenom prostě třeba vyhazujete lidi, které tam nechcete, než abyste si to prostě budovali od začátku. Tak máme prostor na jednu otázku. Máme aspoň. Prostor i na dvě nebo tři otázky. Takže rovnou se hlašte, já bych tě poprosil, abys všechno důsledně opakoval. Jo, tak tam byl ten. No, jako já názor na to asi, jako ty bridge existují na všecko možné, nejenom na ten Nostr, ale jako z Twitteru, z těch dalších sítí a podobně. Jako hodně lidí se k tomu jako staví negativně, že to prostě kdyby tahá obsah z těch jiných sítí a hlavně, že ti lidi, co jsou na tom Twitteru, tak třeba jako explicitně nesouhlasili s tím, že by se to jako mělo šířit někde prostě jako po jiných sítích. Takže jako nevím, já osobně na to nemám nějaký jako vyhrazený názor. Já popravdě moc jako účtů, které by byly automatizované z jiných sítí, nesleduju. Pro mě ta sociální síť je spíš o nějaké interakci, takže pokud tam někdo jako postuje tak, že já třeba na něho reaguju, nebo lidi na něho reagují, on se jako nikdy neozve, tak takový uživatelé mě většinou moc nezajímají. Takže většinou tady u tohoto, já osobně to nesleduju, ale nemám na to nějaký jako vyhrazněný názor, že by to jako mělo být blokované, že jsou zase jako instance, které blokují vyloženě instance, které jedou jenom tady s těmato botama. Jo? Takže nemám na to nějaký jako vyhraněný názor. No, asi bude další otázka. No. Jo, ani je tak otázka spíš doplnění oprava k té náročnosti. Jako Mastodon není asi tak náročný. Já jsem to dlouho měl na HP Microserveru Gen 8 s původním procesorem, což je dvojjádrový Celeron. Na to ještě běžela spousta dalších služeb. Nevím, jestli tam 8 giga RAM, ale spotřebovalo to možná tak jako půl giga, maximální giga. Takže pokud tak člověk tomu nerozjede OpenSearch, respektive Elasticsearch, který je nenažraný, tak není problém provozovat ke mně na Raspberry Pi. Dobrý, můžeme to zkusit aspoň trochu zopakovat pro záznam. Jo, že to, že tým má
posluchač zkušenost, že ten Mastodon na provoz není tak náročný, že to myslím jako na disku bylo půl giga. Je to asi, jako ono to hrozně záleží, kolik, jakou má člověk třeba tu síť těch kontaktů. Jo, ono se to i zlepšilo, protože dřív to třeba automaticky neodstraňovalo avatary, to tam prostě zůstalo někde viset na tom disku, i když to byl třeba nějaký kontakt, který jenom proletěl tím Fediverse feedem. Jo, další věc je, jestli člověk třeba jako s někým federuje, to znamená, že jak kdyby si nasává ty příspěvky z jiných instancí automaticky, aby měl zaplněnou tu federovanou timelineu. Jo, a pak to samozřejmě začne jako nabírat obrátky. Jo. Pokud to je nějaká prostě malá omezená instance, kde člověk tady toto nemá. Hodně lidí třeba provozuje to go to social, což je jako ještě minimalističtější, jo, že to člověk fakt úplně bez problémů utáhne de facto na čemkoliv. Hrozně to záleží na tom, prostě, co tam má člověk za funkce zapnuté a jak hrozně moc prostě vyměňuje ten obsah s těma ostatníma instancema. Ještě jeden dotaz tady byl. A ten obsah snaží říct, jak to jsou nějaké reposty nebo lajky, nebo jaký je tam mechanismus toho, té interakce s tím obsahem? Komentáře, reposty, lajky. Chceš ukázat demo? Můžeš ukázat demo, jestli máš tubu. No, tubu nemám, zrovna tady na MSIM nainstalovanou, ale... Ne, tak to vypadá, pokud nevíte, jak vypadá Mastodon, vypadá... Jo, ale toto prostě jako někdo, kdo zná sociální síť, tak se v tom prostě... Jo, jasně, no, tak já to teda zkusím, možná to bude jednodušší. No, to je zase nějaký asi jiné rozlišení, že? Ano, rozlišení. Typu. Jo, jak to má, tak je to trošku jako jinak, ale jo, tady můžete prostě boostovat, jo, odpovídat, a lajkovat, ale to je to spíš jako feedback, to třeba to oblíbení je spíš feedback tomu samotnému autorovi, není tam prostě žádný algoritmus, který by vám jako najednou začal preferovat nějaké posty podle toho, jak to prostě lidi lajkují a podobně. Jo, ten hodně, mnohem více tam boostuje, než na těch ostatních sociálních sítích, protože to je de facto jediný způsob, jak ten post dostat dál. Jo? Že třeba já vím, že na Twitteru, já si pamatuju, že jsem jako retweetoval úplně minimálně, to bylo něco, co jsem jako fakt chtěl zazdílet, většinou jsem jmenou lajkoval a to znamenalo, že to s nějakým způsobem podpořilo ten dosah toho tweetu, tady to nic takového není, takže tady ti lidi jako... to sdílejí mnohem, mnohem častěji, jo, než na těch ostatních sociálních sítích. Já teda jenom k tomu organickému dosahu. Já na Mastodonu jako můj nejúspěšnější tut, když použiju tu terminologii, tak měl přes 1400 sdílení a přes 2000 jako oblíbení, což je číslo, kterého jsem nikde jinde se ani nepřiblížil, ani na desetinu. Ale prostě tím, jak ten organický dosah není limitovaný, tak v momentě, kdy se napíšete něco, co se těm lidem, jako co ty lidi oslovuje, tak to fakt je, jako může být jak lesní požár. Jo? Najednou prostě ten váš tut oběhne celý svět a může to mít prostě jako stovky nebo i tisíce prostě repostů a oblíbení a tak, což by se vám asi jako jinde nepovedlo. Tak máme 5 minut, já bych to asi ukončil. No. Jirkovi poděkuju. Můžete ho sledovat na Mastodonu.